Hezký večer. Já vás vítám u dalšího videa, kde budu odpovídat na otázku, tentokrát muže, týkající se citové nedostupnosti. Než se do toho pustím, v poslední době jste mě tady viděli o něco méně, a tak já mám radost, že už se zase vidíme a že odpovídám na vaše otázky. Provázala jsem několik živých kurzů, provázím ještě jeden online kurz a připravovali jsme pro vás spoustu vánočních překvapení na mém webu denisapalečková.cz. Teď najdete řadu vánočních slev na oblíbené online programy Tajemství šťastného vztahu, jak uspokojit ženu, Cesta pro ženy, Šťastné ženství. A na začátku měsíce se můžete těšit na program týkající se nastavení vnitřního pro tvorbu, vědomou tvorbu svého vlastního života. A jsou to i oblíbené slevy na masáže v našem masážním prostoru Arkája. Takže na to všechno se můžete těšit, najdete na webu denisapalečková.cz. A pokud odebíráte moje maily, tak se na Vánoce můžete těšit i na takový malý dáreček právě do vaší mailové schránky. Pokud mé maily neodebíráte, na webu denisapalečková.cz hned na úvodní stránce se můžete přihlásit k odběru novinek. No a teď už jdu na slíbenou otázku, kterou mi napsal jeden z mužů. Dobrý večer, paní Palečková. V nedávné minulosti jsem dostal možnost zúčastnit se úžasné online konference, ve které jste vedla zajímavý rozhovor. A to mě přivedlo k hlubšímu zájmu o vaše kurzy a semináře. Rád bych se prostřednictvím nich dozvěděl něco o svém vlastním citovém životě. Mám pocit, že se nedokážu citově navázat na žádnou ženu. Respektive slovo láska se i bojím vyslovit, nebo když ji necítím, tak nemá smysl ji někomu vyznávat. Rád bych se v této věci někam posunul a dozvěděl jsem se, že existují v našem srdci uváznuté emoce, dokonce i jakási hradba srdce. Dokážete mi prosím poradit, co s tím dělat? Těším se na vaši brzkou odpověď. A já tedy s radostí odpovídám. A to téma určité hradby srdce nebo uzavřených emocí, tak na něj narážím velmi často. Často o něm mluvím, zejména v kontextu práce se ženami, ale pochopitelně je to téma, které se týká nás všech, žen i mužů, protože všichni máme schopnost cítit a všichni jsme v životě prošli i různé náročné situace, které nás mohou vést k tomu, že svoje prožívání uzavřeme a vytvoříme si kolem sebe určitý krunýř. A k tomu dochází typicky většinou už v dětství, protože pochopitelně ne všechny ty zkušenosti, kterými procházíme jako děti, jsou ideální. Každé dítě zažije spoustu bolesti, která byla způsobená nejenom vědomě, ale i nevědomě skrze nedorozumění, skrze nemožnost vytvořit zkrátka nějaké ideální podmínky vyrůstání a života. A takže to, že se nám nedostávalo úplně nejlepšího zázemí pro naši výchovu, pro naše dětství a dospívání, není jenom jak kdyby vina třeba rodičů nebo vychovatelů a dalších lidí v našem životě, ale někdy zkrátka se dostáváme do situací, které nám způsobují bolest, i když to nemělo být cílem. No, abych to zkrátila, už jako děti prožíváme mnoho bolesti a to může být i třeba na té úrovni, že po porodu miminka tradičně byla odnášena od maminky, alespoň v době, kdy já jsem se rodila, tohle bylo naprosto běžné a v podstatě neexistovalo, že by žena měla svoje dítě u sebe. Dítě porodila, dítě se odneslo, maminka odpočívala a věřilo se, že takhle je to nejlepší a dokonce i některé ženy říkaly, to je skvělý, my si tady v té porodnici můžeme odpočinout. No jo, jenže zase z druhého pohledu je to i něco, co může přinést a přináší hodně bolesti, protože miminko, jako každý savec po porodu, chce být zkrátka s mámou, chce být na jejím těle, chce cítit její vůni, chce být kůže na kůži. A to v té situaci, kterou jsem popsala, pochopitelně chybí. A už tam může vznikat takové hluboké trauma a uzavření se,
protože to miminko, ono řve, ono chce zpátky k mámě a často řve jako o život. A my si říkáme, jo, to je ten dětský pláč, no, miminka takhle řvou. Ale to miminko opravdu neví, co se vlastně děje a jestli tu mámu ještě vůbec kdy uvidí. Tak řve z plných plic, aby se k ní zpátky dostalo. A může tam přijít i určitý moment už takové rezignace, když to trvá moc dlouho a ta máma tam nepřichází a ta její vůně, to její teplo, to její mlíčko, tak to miminko se může takzvaně obrnit. A v podstatě to je ta chvíle, kdy vzniká určité trauma a my už přestaneme investovat tu svoji energii do toho volání o pomoc a dojde k určitému otupění. No a asi tušíte, že když je to na úrovni minka, tak je to tak raná zkušenost, že si to většina z nás nedokáže vůbec pamatovat a vyvolat v té vědomé paměti. Pak jsme děti a i tam se děje spousta věcí, ať už je to ze strany rodičů, vychovatelů, nebo našich sourozenců, nebo kamarádů a kamarádek. A určitě není cílem, abychom měli nějaké ideální životní podmínky, protože je to určitý obraz, ke kterému můžeme směřovat, ale v realitě k tomu zase tak často nedochází. Nicméně, ano, co se týká, já nevím, porodu, výchovy, pochopitelně bychom měli směřovat k tomu, abychom vytvořili určitý ideál, ale v praxi toho života přichází i hodně bolavých zkušeností. No a naše typická reakce na bolest je řvu, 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 a nebo další typická reakce na to, když ta bolest už je moc silná, je, že zamrznu. A to je právě ta hradba, ke které může dojít a kterou tazatel popisuje. A může to být taková určitá forma citového otupění, oddělení se. A je to určitá forma obrany před tím, aby mě něco opět znovu zraňovalo. A mohlo k tomu dojít v dětství, po porodu, v dospívání, v dospělém životě, když nás někdo zranil, podvedl, ztratili jsme důvěru a tak dále. A současně víme, že nechceme žít v tom citovém otupění, že nás to sice chrání, necítíme bolest, ale v tom citovém otupění necítíme ani radost. A to nikdo z nás nechce. My se chceme radovat, my chceme milovat, my chceme prožívat naplno. A k tomu prožívání naplno patří i prožitek bolesti. Často právě to, abychom vstoupili nebo prošli skrz tu bránu do prožitku radosti, lásky, štěstí, tak potřebujeme otevřít i Pandořinu skříňku nějakých strachů a bolestí, které jsme v sobě uzavřeli. A to je právě ta brána k tomu, abychom znovu opět cítili, abychom měli otevřené srdce, abychom dokázali milovat a abychom si dovolili být milováni a cítili to, prožili to, nenechali to odrazit od toho našeho brnění a neodpuzovali lidi z našeho života, potenciální blízké duše, které by s námi ten život chtěli sdílet, tak abychom je zkrátka nevypudili ze svého života tou určitou, tím citovým chladem například. A jak se teda zbavit té hradby srdce nebo těch pozastavených emocí? Cesta, kterou znám a kterou doporučuji jako velmi efektivní a v podstatě věřím jako jedinou, je cesta oživení těla, která vede k oživení našich emocí. Proto je tak velmi silná vědomá práce s tělem a to může zahrnovat práci s dechem, práci s dotekem, práci s pohybem a práci s hlasem. Jo, typicky je to, když se rozpohybujeme, ať to může být jakákoliv forma pohybu, který je pokud možno spontánní, nekoordinovaný, kdy vede k tomu, aby se to tělo osvobodilo do pohybu. To ne, aby bylo v nějaké struktuře a choreografii, ale aby se otevřelo a osvobodilo do určité spontaneity. Tak to může být spontánní tanec, poskakování, tranzovní tanec. A to je většinou to, co v nás dá do pohybu životní energii. A čím to tělo se oživuje a díky tomu i naše emoce se oživují. Mluvila jsem o dechu. Když se spontánně pohybujeme a rychle, tak se zadýcháme. Ale i ta samotná práce s dechem je velmi, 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 velmi silná, protože dech
podporuje naši životní energii, podporuje naše cítění. Čím intenzivněji dýcháme, tím více cítíme, proto i při takzvaném holotropním dýchání je právě dech tím spouštěčem hlubších prožitků anebo třeba i vzpomínek z našeho dřívějšího života. Dotek. Velmi, velmi silná forma. Já miluji, jsem velmi silným zastáncem práce s dotekem, protože je to právě dotek, který nás tak silně může přivést k sobě sama. A je to dotek, který si sami sobě můžeme dát, anebo který můžeme přijímat od druhého ve formě hlazení, ve formě masáže. Proto je tak silným nástrojem transformace právě třeba i naše celostní smyslná masáž, kterou můžete navštívit v Praze v masážním prostoru Arkája. A je to víc než namasírovat tělo. Je to dotek, který jde do hloubky duše, když to dovolíme. Který nás vede velmi hluboce k sobě sama, to znamená k našim vlastním emocím, to znamená i k tomu, co sami před sebou chceme schovat. Ale je to cesta, která je tak laskavá a tak intenzivní, že nám vlastně nedovolí, abychom se sami před sebou schovávali, a která umožní, aby vypluly na povrch ty emoce, kterých se bojíme, které v sobě stlačujeme, kterým se chceme vyhnout. A typicky to pak pokračuje tím, že si něco odbrečíme, odvstekáme, odkřičíme, můžeme se přechodně cítit velmi křehcí, velmi zranitelní, ale tím darem je to, že se najednou cítíme hluboce klidní, protože jsme sami v sobě, protože už nepotřebujeme utíkat před sebou, protože máme jasno v tom, co chceme i co nechceme, a protože ožijeme jak tělesně, tak emočně. A to je ten dar, to je to, proč to stojí za to. Ta vědomá práce s dotekem je velmi silná i díky tomu, že když je to ve formě masáže například, tak my v tom nejsme sami a je tam ten náš průvodce nebo průvodkyně a tenhle člověk tam doplňuje láskyplnou pozornost, láskyplnou přítomnost a to má obrovsky léčivou moc. Pro mnoho lidí, kteří se díky té masáži i dostanou do určitého emočního uvolnění, je to třeba poprvé v životě, kdy zažijí, že prožívají a vyjadřují pocity, které si sami zakazovali a je tam s nimi někdo, kdo jim předává to poselství, to je v pořádku, ty seš v pořádku, můžeš cítit, co cítíš, můžeš vyjádřit, co cítíš a já jsem tady s tebou a podporuju tě, jo? A to je to poselství, které je tak mocné, tak léčivé, protože to je ta klíčová ingredience, kterou často potřebujeme k tomu, abychom se přemostili přes nějakou náročnou zkušenost. A je to ta laskavá přítomnost někoho druhého, kdo je tam s námi a kdo nám dovoluje, abychom cítili to, co cítíme. A neříká nám, to nic není, a neříká nám, přestaň, neříká nám, to bude dobrý, neříká nám, takhle se nechovej, což jsou věty, které jsme často slyšeli už v dětství. A je to veliký dar, když je tam někdo, kdo se nebojí té intenzity našich vlastních emocí a je tam v té laskavé přítomnosti a vyjadřuje, anebo i slovy říká, ale on, hlavní je to vyjádření skrz tu fyzickou přítomnost a je tam to vyjádření toho, to je v pořádku, ty jsi v pořádku, dovol si cítit a vyjádřit, co se v tobě odehrává. Já jsem tady s tebou, já tě podpořím, já tě podržím, můžeš si na to vzít, kolik času budeš potřebovat. A to je obrovským způsobem léčivé. Proto já také celostní smyslné masáži, kterou jsme tu před mnoha lety vytvořili a zavedli, říkám, že to je transformační masáž, protože když si dovolíte jít do její hloubky, pochopitelně je to masáž, která může zůstávat na úrovni těla a je to příjemná, nádherná zkušenost, ale je tam i ten potenciál, že to jde ještě hlouběji, že se to začne dotýkat těch hlubších vrstev vašeho prožívání, vaší duše a pak je tam velký léčivý potenciál v tom sebeuvědomění, sebepřijetí,
v tom, že můžeme odložit něco, co nás třeba dlouho tížilo, aniž bychom si toho byli vědomí, aniž bychom to dokázali identifikovat. Ale to tělo je tak moudré, že pozná, kdy to může odložit. A jak už jsem říkala, tím dárkem je, že jsme najednou oživení, že se naše smysly zbystří, že mnohem víc cítíme, mnohem víc vnímáme, že máme to otevřené srdce, že se dokážeme víc radovat ze života, že nám najednou všechno dává větší smysl. A to je právě ten druhý pol, ten protipol toho emočního otupění. Takže za mě obrovské doporučení pro práci s tělem, což může být ve formě individuálního sezení v našem masážním prostoru Arkája, který je v Praze na Vinohradech. Teď máme i vánoční akci a je to sleva 20% na dárkové poukazy, na dvouhodinové a delší masáže. A takže toho můžete využít. A jsou tam i transformační programy, které je to třeba série tříhodinových sezení. Takže to je něco, na co bych se podívala a šla třeba tu cestu vlastního uzdravování skrz práci s tělem. To bych doporučila asi nejvíc tomu konkrétnímu muži, který se mě ptal, anebo vám, kdo pracujete s nějakým podobným tématem. Pak ještě hlubší cesta, intenzivnější, je 10denní výcvik celostní smyslné masáže Kortač, který budeme pořádat opět v létě. A tam pracujeme s tou masáží, vyučujeme ji a je to velmi intenzivní 10denní zkušenost, která právě účastníky často vede do hloubky sebe sama, někdy právě i do těch dětských vzpomínek nebo do takových jako jemnějších zákoutí svojí duše. A tím darem je hlubší spojení se sebou a větší živost a víc vitality. A takže to jsou moje konkrétní doporučení. Masáž v individuální formě, škola celostní smyslné masáže Kortač, ale na tu je potřeba trošku počkat, takže to, neodkládala bych to tak dlouho a začala hned v té individuální formě. Co bych ještě doporučila, je něco, co bude poměrně brzy, a sice za necelý měsíc, 16.1.2022, pořádáme další online vysílaný, živě vysílaný přepis limbického otisku, což je 5hodinový workshop s přibližně 2hodinovou vedenou meditací a ta je zaměřená právě na mimo jiné, to není jenom o tom, ale mimo jiné i ten efekt je, že se během té meditace uzdravují i různá emoční zranění, ke kterým v průběhu našeho života došlo. A je to od období, kdy jsme přicházeli na svět, přes různé etapy našeho dětství a dospívání až na práh dospělosti. Tedy ta meditace pokrývá období, během kterého zrajeme jako lidé a během kterého se utváří takové naše základní návyky pro prožívání světa, prožívání sebe, pro naše vztahy s druhými lidmi. A je to něco, co určitě stojí za to navštívit, ať už v sobě vnímáte nějaká zranění nebo ne, protože ten přesah je na mnoha, mnoha úrovních, i co se týká tvorby svého života, a tvorby smysluplných vztahů v našem životě, seberealizace. A tak to ze srdce doporučuju. Přepis limbického otisku 16.1. už teď je možné se na webových stránkách denisapalečková.cz přihlásit. A je to neděle, později odpoledne až do pozdního večera. A moc srdečně zvu, protože i když je to tak krátký čas, tak ten efekt bývá pro účastníky, kteří si to dovolí a kteří do toho jdou v tom prožitku, opravdu hluboký. Pro ženy i pro muže. Takže to je přepis limbického otisku. Já znovu ještě nakukuju do té otázky, jestli mi tam přijde nějaká další inspirace. Nedokážu se citově navázat na žádnou ženu. Slovo láska se bojím vyslovit, protože ji necítím a tak nemá smysl ji někomu vyznávat. Napadá mě, že to může souviset třeba i se vztahem k mamince, protože ta máma je pro muže i symbolem určité toho archetypu ženy a pokud třeba tam došlo k nějaké bolavé dynamice, tak se pochopitelně v životě dál může vytvořit cyklus strachu navázat hlubší vztah se ženou. Jo, je tam zkrátka obava, už si žádnou ženu nechci pustit pod kůži, musím se mít na pozoru. A tak to může souviset třeba právě i
s tématem maminky a když tam došlo k nějaké bolesti, k nějakému zranění, nebo k nedůvěře, nebo ke ztrátě, tak i tohle může vést k tomu, že se potom bojím navázat vztah s další ženou. A i to pokrývá přepis limbického otisku a i to si myslím, že k tomu by vedla ta zkušenost těch celostních smyslných masáží, protože ta moudrost těla nás zavede přesně tam, kde potřebujeme být, aby se v nás něco uvolnilo, aby se rozproudila životní síla, abychom se přiblížili tomu stavu zdraví a vitality. A tím zdravím myslím jak tělesné, tak duševní zdraví a určitou naplněnost. No a ze všeho toho, co vyplývá, je jasné, že bych nedoporučila zaměřit se primárně na nějaké strategie, jak přistupovat k ženě a co říkat a co neříkat, ale opravdu jít tu svoji cestu hlubšího sebepoznání, hlubšího usazení se v sobě, uvolnění hlubších pocitů, které jsou pravděpodobně stlačené, schované, protože bolí. Takže dovolit si i to, že aby to bolelo, dovolit si to odbrečet, dovolit si to odkřičet, dovolit si to odvstekat, opravdu provařit to skrz to tělo. A ještě mě napadá, protože je to otázka muže, že by mohlo být smysluplné navštívit i nějakou mužskou skupinu. A v kruhu mužů totiž muž nachází spíš svoji vlastní sílu a sám sebe. A jednu z takových skupin pořádá můj kolega Richard Vojík v únoru, Sraz hustých mužů. A to si myslím, že je taky takový prostor, kde i muži jdou do větší hloubky k sobě, do větší hloubky svých vlastních emocí i svých strachů. A kde se to dá s podporou překonat. Tak já věřím, že to je spousta inspirace. Kromě toho bych se vzdělávala v oblasti vztahu. Tady můžu doporučit svoje online kurzy Tajemství šťastného vztahu, který teď v prosinci je za speciální vánoční cenu. Doporučila bych kurz Jak uspokojit ženu, který je nejenom o tom, uspokojení na úrovni těla, ale je právě i o tom, co všechno žena potřebuje, aby byla spokojená. A týká se to právě i citového naladění, citového naplnění a dalších souvislostí toho každodenního života. Takže určitě stojí za to věnovat prostor i tomu, abych jako muž porozuměl ženě a ženám, jak ty ženy fungují, co potřebují, co jak prožívají a tak dále. No a současně, jak už jsem o tom dlouho mluvila, věnovat si ten prostor pro vnímání sebe, pro takové vnitřní uzdravení, pro to, aby mohly být pootevřeny ty pandořiny skříňky, pravděpodobně uzavřených emocí, kde sedí bolest, a tohle projít v takovém bezpečném rámci a dovolit si cítit. A tím už se spustí ten domino efekt otevírání se právě i do vztahu na nějaké hlubší úrovni. Ve výsledku, čím lepší vztah máme k sobě, tím hlubší jsou i vztahy s našimi blízkými nebo s dalšími lidmi v našem životě. Tak tohle byla otázka od muže. No a kdyby se mě ptala žena, tak ženě navíc na podobné téma odpovím, že ji srdečně zvu na tříměsíční cestu Šťastné ženství, což je trilogie mých čtyřtýdenních kurzů pro ženy. Láska je tvůj zdroj, Láska je tvůj zdroj ve vztahu a Láska tělo intimita. A tuto cestu budu otevírat opět v únoru. A teď v prosinci je za vánoční zvýhodněnou cenu, která platí pouze do konce prosince. Takže i ženy srdečně zvu, pokud byste chtěli vstoupit na tuto cestu hlubšího sebepoznání, uvolnění se v sobě, nalezení klidu v sobě, zlepšení vztahů ve vašem životě, vztah k sobě, vztah k partnerovi, vztah k dětem, vztah k mámě, vztah k tátovi, tak tento program je pro vás s láskou vytvořený a od února jej budu provázet. Ale když budete rychle a vstoupíte teď, tak na něj budete mít výhodnější cenu, než kdybyste čekali na později.
Tak já věřím, že se s tazatelem a i dalšími, s kým ta témata rezonují, uvidíme. A abych to shrnula, tak muži, který se ptal, bych doporučila masáž, celostní smyslná masáž. Doporučila bych přepis limbického otisku 16.1. Kdyby to byla žena, tak navíc doporučím únorovou cestu šťastné ženství. Únor, březen, duben, on je tříměsíční. A letní kurz Kortač, desetidenní transformační výcvik celostní smyslné masáže Kortač. Pro muže pak případně ještě mužskou skupinu. A tohle všechno, tenhle koktejl, nebo už i kdyby to bylo jenom něco z toho, tak už to vytvoří určitý efekt, který se bude dál v tom životě rozšiřovat. Takže moc, moc přeju, aby všechna uzavřená srdce, mužská i ženská, se opět otevřela, abyste všichni v životě cítili tu živost, tu radost, to naplnění, které můžeme prožívat právě, když se jeden druhého dotýkáme, a myslím nejenom tělesně, ale když se můžou dotknout i naše duše, ať takových setkání s vašimi blízkými, partnery, dětmi, dalšími členy rodiny, přáteli máte co nejvíc, ať jste šťastní, ať prožíváte radost i v těch nejnáročnějších obdobích vašeho života. A přeju vám krásné svátky, protože tohle video vysílám v předvánočním období. A pokud mě ještě moc neznáte, tak na mém webu denisapalečková.cz se můžete přihlásit k odběru novinek. Na mém YouTube kanálu se můžete přihlásit k odběru videí, kde často odpovídám právě na vaše dotazy. A můžete se těšit i na vánoční dárek, pokud se přihlásíte k tomhle vánočním období, které vám pak přijde do mailu. Mějte se moc krásně. Video určitě sdílejte, pokud si říkáte, že by se o něm mělo dozvědět víc lidí. A já se budu těšit zase na viděnou.